Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z a my pokračujeme v naší aréně s příšerným balíčkem, s příšerným deckem. Tady Prísta, který je závislý pouze na jedné hře a to, že uděláme z Lightspawna šílenou bestii. Ne díky pomocí Innerfire, jak jsem to minule ukazoval, protože Innerfire už vlastně Lightspawn má, ale díky pomocí Divine Spirit. A to jsem si vzal, jak tak koukám, jenom jedno nakonec. Myslel jsem si, že jsem vzal dvě, jenže pak jsem to zaměnil s Innerfire, no vidíte to, jak hraju Hearthstone příšerně. Takže budeme nechat zvítězit dalšího oponenta. Protože jinak, jestli vyhrajeme, tak to bude asi zázrak. Skvělé, tak, to bude bomba. Takže, jdeme první. A jako první nechci Mind Control a nechci ani Spellbreakera. Power Sword Shield si nechám. A je to nic moc, protože já stejně nemám co hrát. Takže, bohem. Na první kolo tam ani nic nemám, co bych mohl tak hrát. A vytáhne minci a co zahraje? Mirror Image, no jasně. To je hnusná hra. A ještě si zahraje Arcane Missiles. Proč ne? Mák je opravdu příšerně overpowered. My zkusíme zahrát Bombermana, uvidíme, co to udělá. Boom, boom, boom. No. Tak jsme mu vrátili Arcane Missiles, ale spíš jsem doufal, že by to mohlo zasáhnout aspoň jeden taunt. To jeden mohlo zničit. To se nestalo, bohužel. A další Arcane Missiles, boom, boom, boom. No, jen pojď do mě. Máš ještě něco? Nemáš. Tak výborně. Co bychom si tak zahráli? Že bych si zahrál Power Shield. Jo, můžeme. I když on mě příště zabije tím svým, tím, jo, dáme to takhle. Budeme mít aspoň draw. A to dáme takhle. To byla možná hloupost. I když uvidíme. Příští kolo můžeme zahrát taunt. Dává secret. Jsem zvědav, co to bude. Myslím, že taunt je teďka asi dobrou volbou. Nic vyloženě lepšího tady nemáme. Tohle je myslím, že zbytečné, to si třeba počkám, až budu mít něco většího a hlavně dvě potvory, ze kterých bych mohl udělat tón, nejenom jednu. A má další mirror image, skvěle, to se budu muset opět prokousávat přes... A druhý secret, to bude bombastické. Kdybych si tak pamatoval, secret, co má mage, to by bylo ještě lepší. Druhý taunt hrát nechci. Tohle taky zrovna nechci hrát. A to je zbytečný. A zbytek hrát nemůžu, takže si vyléčíme a zabijeme ty dva taunty. A necháme to takhle. A počkáme si, zdali pak přijde něco lepšího. A má tohle Squire. Problém je, že já mám všechno s... A... No, chtěl jsem zahrát tohle, jenže problém je,
že bych ho... že bych mu dal 3 života. Takže by měl 8, jenže stejně bych ho nezabil. To je právě ten problém. A tímhle teda odpravím tohle, jenže to by zůstalo s životem 1 a tohle by, tímhle by to zabil. Kdybych udělal Inner Fire, tak bych měl 5-5, tímhle bych ho zabil, ale stále by zůstal jenom s životem 1, což je problém. Takže uděláme Inner Fire na Bombermana, sice je to trochu overkill, ale co se dá dělat. Spellbender. Takže to se nepočítá. To je parchant. Takže takhle no, bohužel. A konec kola. To se nečekal, Spellbendera. Musíme zabít co nejdřív. Musíme zabít co nejdřív toho červa. Protože je trošku štve. A... Ten má drogen attack 1, no jasně. Takže když to vychangeujeme, dáme druhý taunt a dáme dáme tady pantera. Bohužel se nedá nic dělat. Zahrajeme to takhle. On ho vychangeuje s tím. Aha. To nemůžeš, chlapče. To nemůžeš označit. Ale nemůžeš. Je to neviditelný. No, tak. Teď otázka, co má za secret. Vaporize. Tím zničí mýho pantera. Armor. To bude mít 8 armor. Dáme si Thought Steel. A uvidíme, co nám to dá. A dalo nám to tohle, tak proč ne? To nás vyléčí a vyléčí nám to i našeho pantera. Co pak máš za secret? Ice Barrier, no jasně, takže armor. A... takže má v podstatě 31 života teďka. Flame Strike, ano, a zůstane mi teda mana. Jedna. Teda to honsta, jak se jmenuje. Dark Scale Healer. Že bychom... no, kdybych teďka dal Onyxy, tak on bude mít určitě polymorfa. To je jasný prostě. Takže Onyxy nechci dávat ještě. Za to bych si mohl dát Stormwind Championa a Sun Fury Protectora. Tak. Je možný, že si na něm vyplejtvá polymorf. A já pak můžu třeba v klidu zahrát Onyxy. Ovšem v aréně může mít další secret. V aréně v tom Constructive, v normálním žebříčku platí, že můžete mít pouze dvě stejné karty. V aréně můžete mít stejných karet více. Takže... to je... stále nebudeme hrát Onyxy. Zbydou nám dva, tak zahrajeme tohle. No půjdeme, počka, kolik máme? Máme 6, 11,
14 a s tímhle máme 18. Ale proč ne? Tak prvé zautočíme s tímhle a uvidíme, co to bude. Vaporize, ano. To jsem čekal. Proto bylo dobré zautočit tím minionem, který má nejmíň. A dáme tam ještě Argent Squire, ne, nedáme, počkáme si. Argent Squire je taková jediná moje postava, s kterou můžu hrát kolo jedna. A je docela dobrá, on je strašně Flame Strike, že by? Ne, Shield Bearer, to je strašně blbej taunt. Spell damage 1, takže teďka Flame Strike, ne. A, ještě že jsem nezahrál Onyxy, protože tímhle by jí zabil, tohle zabije všechno, co má větší útok jak 7 a Onyxy má 8. Takže asi takhle. A takže teď přijde na řadu tradování. A no, on je mrtvej vlastně, takže není proč něco tradovat, když je mrtvej, že jo. Tak třeba si uvědomit taky, kolik má člověk damage na ploše. Ale výborně, tak to se povedlo. To nebylo zas tak blbé. A máme první vítězství, paráda, tak si dáme další hru hnedka. Takže máme proti sobě Huntera, což bude možná trochu problém. Jdu jako druhý, což je docela fajn. A já nemám co hrát ovšem. Já si chci nechat Holinovu. Protože tohle dáme pryč zatím. Tohle si necháme a tohle dáme pryč. Holinovu si chci nechat z jednoho prostého důvodu, protože Hunter dokáže strašně moc potvor vyslat najednou. A to je dobrý si nechat něco do zásoby. No. To se mi moc nelíbí, teda ten začátek s tímhle deckem je příšerný. To musím teda říct. Tohle mi dá kopy náhodné karty z oponentovy ruky, tady z tohohle do mý ruky. Tak jo, proč ne? Vezmeme si to. Co pak mi to dalo? Dalo mi to Animal Companiona. Ono asi s Hunterem to bude docela dvousečný, protože Hunter má spousta věcí na jako bonusy k beastům. I když zas na druhou stranu a dáme našeho bombra, šílenýho bombra, tak schválně si budeme mít štěstí jako předtím. A máme štěstí, i když jsme si udělali dvě damage, ale zabili jsme tu potvoru, což je docela fajn. Hunter má dost bonusů pro beasty, tedy pro nějaký jako zvířata, pro... No přesně tohle z toho. A to má charge, myslím. Teď to má charge? No jasně, on s tím zapomněl zautočit. Tak jo. Vyměníme. Proč ne? A vyvoláme si svoje. A, výborně, taunt. To se mi líbí. Myša. Medvídek. Hezký. Spellbreaker na taunt je fajn, když ten taunt má ještě něco navíc, třeba Divine Shield. Jinak... nic moc. Co zahrajeme? Mohli bychom zahrát tohle, protože to nemá ve výsledku tolik úžitků pro mě, jak jsem zjistil. Tím pádem by moje myša přežila ještě jedno kolo a musel by s ní nějakým způsobem ještě něco dělat. A nebo bych ji mohl vyléčit vlastně, to je taky fakt. Takže to uděláme takhle, vyměníme, zabijeme a vyléčíme. Tak. To byla taková
kombinovaná hra. Schválně. Mě zajímá, jestli to vůbec bylo k něčemu. To je další poměrně blbá karta. Nebo blbá, no je neoblíbená. Je hodně neoblíbená, protože já pak můžu udělat třeba něco jako takhle. A zabít to. A zaútočit na nepřítele. Teď otázka... Ne, to nechceme. A potenciální 3 damage nechceme. Takže zaútočíme normálně a sebe vyléčíme. Tak. Příští kolo bych to možná viděl na taunt. A druhý blbý taunt. Dle mého teda. I když v tuto chvíli nemám jak s ním naložit. To je opravdu pešek pro mě teďka v tuhle chvíli. Když zahraju Sentient Shieldmastera, tak mi ho netka zabije, což je trochu nemilé. Já zahraju Sun Fury Protectora, ale prvé asi takhle. On mi to výborně, dá mi to kartu. Jak jsem říkal, používat Silence na taunty nemá moc cenu. A dá mi to takhle. Tak. A... že bych zaútočil nakonec. Přece jenom jsou to dvě potvory. Ale tak jo, pojďme. Není dobrý nechávat Huntera s příliš věcma na ploše. Impastra musíme zabít co nejdřív. Impmastera zabít co nejdřív, anebo mu dát silence. Je zajímavé, že tenhle hunter nehraje příliš na... nemá moc beastů. No, máme 7 many a můžeme zahrát tuhle kombinaci, tedy Sengine Shieldmastera, tady silence a tady Power War Shield. Zahrajeme tedy Senji tohle Shieldmastera. Zahrajeme určitě tohle. Díky. Nepotřebuju, aby si zbytečně tady plodil další impy. A Shieldmastera si zahrajeme. Uděláme pop a uděláme takhle a uděláme takhle a máme light spawna, což je fajn. Ještě bych potřeboval teda tu druhou kartu, zdvojnásobí to zdraví. Alarmobota musíme zabít hnedka, jak to půjde. Unleash the Hounds. Proto máme holy novu, takže příští kolo holy nova. Mají charge, že nespěj. Oni mají charge, to je nechutný. On se vyloženě spíš vymlátí o ně. To nevadí. Co je tohle z toho modrý? To jsem ještě neviděl. Už to tam nemá, no nevadí. Máme druhou holinovou, takže si ji můžeme dovolit tam nastrčit. Holinová dělá 2 damage všemu. Takže zabije všechno, kromě Alarmbota, a toho dorazím Sun Fury Protectorem. Takže nazdar. Nazdar. Víc hrát nemůžeme. Takže konec kola. Příští kolo by to chtělo už tu kartu, kterou potřebuju.
A velká potvora. Velká potvora. To není přesně to, co jsem hledal. Nevyužil jsem svoji minci zatím, což je škoda. A... Já nechci hrát ještě Lightspawn. Když zahraju Onyxy teďka, on má totiž kartu, že může zabít, teď nevím, jak se to jmenuje, jestli Deadly Shot nebo něco takového, tím zabije jakýkoliv miniona. To může použít na Onyxy, může jí skoro zabít i tím Ravenhold Assassinem, ale vzhledem k tomu, že nemám teďka nic lepšího, co hrát, nechci hrát ještě Lightspawn, protože bych si mohl zahrát tu super hru. A tohle z toho vyloženě taký I když můžeme zahrát tohle. Zahrajeme zatím tohle. Onyxy ještě třeba si na něm vyplývá tu Deadly Shot. To je pravda. A můžeme... jo, vidíte, tohle můžeme taky zahrát. To bude sranda. A to mě ani vlastně nenapadlo ze začátku, že bych to takhle mohl zahrát. To je docela šikovné. To je hezká kombinace. Tak, co pak máš? Multishot dělá, myslím, že 3 damage. A Twilight Drakea. To ti příliš života nedá. Teďka zahraješ Explosive Shot. Já 5 damage a 2 postraní. A jdeš mi přímo do ksichtu, jo? Jdeš mi přímo do ksichtu, takže Deadly Shot nemáš. Takže já mám v podstatě teďka 11, což bych potřeboval 12. Ale můžeme zahrát další další holinovou. No, já mám 12 damage. 12 damage. A jak to uděláme? Nic většího už asi nezahraje. Takže to zabijeme. A... Zdáme i Holinovu. Nebo dáme Lightspawn. Zahrajeme to takhle. Lightspawn, takhle, takhle. A... Čekáme si na příští kolo. Byl by fajn, kdyby mi přišla ta karta, abych mohl zahrát to kombo. No, nevadí, je po něm. Well played. Takže super. To je... A, 40 zlaťáků. Paráda. Splnili jsme quest. A vždycky čekám, že to samo půjde dál a ono to... A, máme nový quest. A, vyhraj 5 her s Hunterem nebo s Mágem. To nemáme, máme prísta. Jak tak koukám, tak mám samý mágy, tak bych měl hrát za mága asi. Hunter, mág, šaman. Šamana moc zatím jsem nehrál, ani přesně nevím ještě, jak moc fungují ty jeho Overlord karty. A jo, jsme na dobré cestě s tímhle deckem, je zajímavý docela, se mi líbí. Ze začátku samozřejmě hodně záleží na tom, co máte za karty ze začátku, jestli dokážete držet tempo, nebo vás někdo převálcuje, ale je fakt, že musím přiznat, že poslední dva protivníci nebyli zrovna z těch nejlepších, že kdyby to byl někdo, kdo vyloženě umí hrát jako dobře, tak by mě asi hodně dostal, protože ten třeba minulý Hunter neměl skoro žádný beasty. To je zvláštní pro Huntera. Nevím teda, co mu nabízel když si vybíral ty karty do arény, co mu to nabízelo, ale předpokládám, že samozřejmě muselo to nabízet nějaký beasty a že tam šlo dělat nějaký kombinace s tím, protože ten Hunter tam může dělat docela příkusy. A ten mák předtím taky nebyl zrovna z nejlepších. Hunter zapomněl útočit s chargem, s jednou potvorou. Stává se, samozřejmě já dělám taky úplný
kraviny. To je samozřejmý. Jen říkám, že jsme měli trochu štěstí na protivníka a trochu štěstí i na karty. A jo, to bude všechno. Já to nechci dělat příliš dlouhý ty videa. Zase. A protože ještě kdybych dal druhou hru, tak by to bylo už ke 40 minutám. A to už se mi zase moc nechce. Ono to trvá, než se to narendruje a než se to nahraje a tohle. To je pro mě už zase pak příliš moc ztracenýho času, kdy nemůžu něco dělat na tom počítači. Takže to bude pro dnešek vše. Brzy se uvidíme s dalšíma zápasama tady z arény z Hearthstone. A já vám tedy děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. Tak čau.